Na zkoušku tady máte dva útočníky, Knotek, Beran. Počítáte s nimi i do zápasu? No tak, když je to zkouška, tak je musíme vyzkoušet a rádi vyzkoušíme. Vnesli tam novou krev a nasazení a myslím si, že probudili ten tým během této přestávky, takže rádi je představíme divákům. Matěj Beran tady byl původně na týden. Co rozhodlo, že bude pokračovat dál? Musím říct na rovinu, že to byl první hráč, který přišel se o to porovat tady na tu zkoušku a proto rád budu, když se o to bude rvát dál tímhle způsobem. Byla reprezentační pauza, v jakém stavu je celkově ten tým a jak se připravujete na ten páteční zápas s Olomoucí? Tak bylo to, přišlo nám vhod, potrénovali jsme, uzdravili se nám prakticky skoro všichni mimo Pouly a teď už máme z čeho vybírat, hlavně v útočných řadách, takže je tam ta velká konkurence a i se jiskří na tréninku. Vrací se Marek Hovorka, je to tak, že se staví? Ano. Můžete říct, co mu bylo vlastně vůbec? Tak měl nějaký problémy s kyčlí a to zabralo nějakou chvilku a teď vypadá, že je natěšený. Ptá zápas s Olomoucí, kdybyste měl říct, protože vlastně to bude druhá letošní konfrontace s tímhle týmem, co vás čeká, jak tušíte, že by ten zápas mohl vypadat a na co si třeba budete chtít dát pozor? No tak my bychom rádi jim vyplatili i klidně takovouhle porážku 2-1, jako tam jsme prohráli, nedokázali jsme střelit nějaký góly, nedokázali jsme na konci vlastně vyrovnat s vyložený šance a byl by i ten bod nebo dva by byly zajímavý tam odtaď. Takže čeká nás zápas po přestávce, musíme se do toho rychle dostat. Po těch dnech volna to bývá jiný a i ty tréninky směřujeme k tomu, aby to bylo nasazení a aby se na ten zápas těšili, takže ať je to Olomouc, nebo by to byl Třinec, jsme rádi, že už ten zápas přijde. Chápu, že se počítá jakýkoliv vítězství, jako jste právě popsal, ale proti tomu Hradci už se trošku podařilo jakoby tu střeleckou smůlu prolomit, dali jste tam 5 gólů. Takže i z tohohle hlediska asi je fajn, že zrovna ten Marek se vrací do sestavy, protože to je jeden z těch hráčů, který by měli být střelci, co vám bude povídat. Jo? No tak měli by být střelci, no tak jako Marek střelec dal 3 góly, takže jo, v našem týmu je to hodně, takže jsme rádi, dali jsme nějaký góly, je tam gól do prázdné brány, takže zase tolik jich nebylo, ale venku dát 4-5 gólů je dobrý.